Nebojím. No, můžou být jakýkoliv. Můžou být kočičkovaný a strašidelný. To je možný. Tam nebyly strašidla, to byly ty minulý ty... minulý ty žáci. Já jsem si tam podepsala, taky jsem si tam obtisknul ten prst. No, já si myslím, že strašidla. Já taky. No toho tam asi v týdně tak jako uvidíš, když je bílej, no. Já? No. Ne, já ne. Vlast to byl teda hroznější. Ne. No ne, to by zase nepřežila. Za ruku. No, to už je vajíš, ale...
Co jsi tam viděla? Nějakou mrtvolu na zemi, viď? Museli jsme ji překračovat, že jo?